Lajnu s prvníma vozidlama! Během tohoto týdne probíhala zejména kontrola sladěnosti čety, což znamená prověření sladěnosti mezi jednotlivými příslušníky, jak v taktické, tak ve střelecké přípravě a v koordinaci mezi velitelským a výkonným prvkem. A vyvrcholením přípravy čety je bojová střelba čety, která probíhá právě dnes. 44. lehký motorizovaný prapor byl vyčleněn jako druhosledová jednotka. A prvosledové jednotky potlačily nepřítele, rozbili přední okraj jeho obrany a zbytky nepřítele jsou na ústupu. V prostoru mezi prvním a druhým sledem zůstávají právě malé skupiny nepřátel, které mají být ničeny právě druhosledovými jednotkami, což jsme my. Momentálně máme za sebou už druhé kolo. Každé kolo obnáší vlastně přípravu ve východištích útoků, přesun na čáru steče, rozvinutí před čárou steče, její překročení a potom zahájení útoku na obrané postavení nepřítele, které simulují právě terče a imitační prostředky. RPG! RPG!